Takže vítejte, dámy a pánové, u dalšího návodu z Dark Souls. Dneska dáme první část Undead Settlementu. Zás budu tady pokukovat do stran. Kdyby náhodou tam byl nějaký. Já mám tam poznámky, kdybych něco zapomněl. Podívám se jenom, jestli jsem nakoupil dostatek šípů. 31 pouze? Ale počkej, to jsou špatné. OK, takže já si jdu nakoupit. Tady od pána. Oh, hello, and in one piece. What have just... Zatím s ním nedávejte žádnej talk, nic, jo. Kdyby náhodou měl. A nakoupíme si 99 jenom tady. Týpů. Není to nutný, já to jenom rád si tím někdy vytahu enemáky a tak dál. Takže se to prostě jenom hodí. No, na žádný level nemáme, myslím si, že ani souly v kostce nemáme. Možná si koupím. Tady jenom nějaký ten... Hunterča, Bone Wardu. No a jdeme na to. Portíme na Foot of the High Wall. Mám mikrofon asi hrozně blízko hubu, když na to koukám, jak tam lítá, takže jako to bude lepší. Tak, hnedko, jak vyběhnem doleva. Tady bude jeden. Large of Deserted Corps. Prázdno tam. Tak, teď se dáme dolů po schodech. Jo, a budeme zatím ignorovat tamhle všechny ten bordel, co se tam děje. A... Tady takhle se skočíme. A zatím mozaikem zleva, když přijdeš, tak oni si tě nevšimnou, pesani. Tak je hned... Taky mi hned nakup. A je tady Alluring School. To vlastně funguje tak, že to někam hodíš a oni se tam rozběhnou všichni. Tak, doběhneme tamhle doleva, tam si vezmeme souly v kostce. Ne? Homeward Bone, OK. Tak jsem ji nemusel kupovat, mám to špatně napsané. A tady si promluvíme s tímhletím jedním. Což je Joel. Budeme ho potřebovat na... Ten konec na Usurper of Fire. Na ten konec tady budeme volit teď v prvním důchodu. Takže je to docela dlouhá questlinka. Vždycky jako vnímejte, když o ní mluvím. A dáme accept his service. Jo, a on nám se odportí. On se nám odportí domů. Tak. Jdeme tady hledál. Jo, a pak si s ním doma pokecáme. No a tady, jak se otevřou brány, tak vyběhnou, jak mi tam přiběhne, se otevře brána a vyběhnou čoklici. Jo, je dobrý těch pár čokliků dát, ještě v momentě, kdy tady běhají tyhle ty. Jo, protože ty čoklici si pak nebudou všímat jenom tebe. Jo, protože ten problém je, když ty všichni čoklici jdou do tebe, tak to není úplně příjemný. Tak, teď můžeme pobít blbečky v kodu. Zvejvající. Tenhle čiperák ti umřel sám od sebe. Ano, to je správně. On má umřít. A musíš ty umřít předtím. Doslova, aby si splnil quest, tak musíš 15krát umřít dřív, než umře on. On umře pokaždý, když zabiješ Abyss Watchery. Tak, otevřeme si bránu. A jdeme tady na bonfire a teď on právě to, co jsem tady odpovídal na chat, tak budu vysvětlovat. Odportíme domů. Jo. Dáme travel to Fire Ring Shrine. Jo, protože toho pána, kterýho jsme teď poslali domů, tak je extrémně důležitý s ním udržovat tah. Asi. Teď se mi to ale nehodí tady ještě jít. Chci s ním pokecat. Potřebovali bychom 5000 soulů. Zároveň, jo. Ale dobře, jo. Já to tady budu mít neodškrtnutý a vrátíme se sem na konci epizodky. Takže, dojdeme k němu. On je tady, jsme vlastně předtím kupovali šípy. A on je tady. Takže s ním početujem.
A dáme draw out true strange. Then shall we begin? To dělá vlastně to, že my budeme mít od něj level zadarmo, jo? Tam dám staminu, mám jí málo docela. Tak a teďkon vyčerpáme všechny tolky s ním. Jo, a dá nám gesto beacon. Tak, co pak on nám vlastně nabízí, jsou magie. Tom, že všechny magie potřebuješ mít nakoupený pro achievement, jo, taky samozřejmě od něj potřebuješ nakoupit. Já doporučuji je nakupovat od té nejdražší. Proto teď nebudu kupovat tu za 1000, když můžu. Protože pokaždý, když umřeme a použijeme právě to draw out true strange, tak se zvednou ceny. Jo, takže je dobrý koupit to za 5000, pak za 4,5, za 4,5, za 2, za 1000, jo, protože se bude ta cena násobit. Jo, takže důležitý to dělat tímhle postupem. Jo, a musíte, já se nepamatuju ty počty, on vlastně v momentě, kdy zabijeme bosse, který bude prostě, já nevím, v XT epizodě, Abyss Watchers, tak on umře, jo, a místo něj přijde jako jeho parťanda. A v momentě, kdy umře, tak už vlastně bychom neměli splněný quest, jo. Co je teda potřeba? Když to řeknu takhle, tak proto, aby jsme dokončili Usurp of Fire ending, který pojedeme v této epizodě, Usurpation of Fire, tak jako první právě potřebujeme Yoela, jo. A potřebujeme, aby nám Draw Out True Strange poskytl pětkrát, jo. On teď to tam mít nebude, on ti to znova nabídne, až když zemřeš, jo. A jedna smrt, teda, pardon, dostaneš jedno použití za dvě smrti, jo, takže de facto jde o to, že ve finále musíš umřít, pardon, tam je to na pět použití, si myslím. Pět použití, přesně tak. Jo, jo, jasně, je to, no není, počkat, tam to vychází, vyhnutí. Dva hollowing, pak 6 hollowing, jo, takže je potřeba trošičku víc smrtí, jo. Tady vlastně se nám objeví... až mile umřem, já jsem neumřel vlastně v tom průchodovém charu, tak až umřem, tak se nám tady objeví stat navíc, jo, ten se bude jmenovat hollowing. A na 2, na 6... Na 2, na 6, na 12 a na 15 se nám u něj ukáže další možnost, jo, a hollowing dostáváme vždy. Za to, že umřete, se zvyšuje. Jo, to znamená teda, že pokud neumřete prostě 15krát před bossem Abyss Watchers, tak je potřeba se prostě odprásknout. No, jinak byste s tím endingem bohužel nepochodili. No a to kouzlo já si pošetřím. A myslím, že Undead Bone Shard nemám, jasně. A dám teď třeba zpátky na Undead Settlement, kde jsem teda byl. Abyste se zbavili tady potenciálního průsledu potom, odprásněte tohohle dýpka a tady zavřete. Tak, dýpka to zabilo, jo, oni se pak nerozběhnou za váma. Tak, zaběhneme tady. Máme tyhle dva pány. Zaběhneme dovnitř, tady na mrtvole, tak ji zbouchneme dolů. Tak nám dá small leather shield. Tady to přeskáču a zabiju tady trola vlevo. Pozor na ně, oni když se na tebe všichni vysypou, tak nejsou úplně příjemný. Tak, seskočíme tady opatro níž. A dáme se tady, na balkon zatím. Zabijeme tohle pána s vidlema, vidláka. A tady sebereme repair powder dvakrát. A tady tu mrtvolu, jak je v ní loot, zatím jenom takhle jako do ní buchneš a ona ti spadne dolů, pak se k ní dostaneme. A zaběhneme dovnitř, sebereme si, tady je charcoal pine bundle. Což je bufík na zbraň. A tady takhle někde, tak tady po schodech dolů,
se skočíme na tohle prvního. Máme mu plunging. Zabijeme druhého trala tady. Zabijeme tak tady a tamhle bude třetí, jo, pozor na něj. Seberu si tady karku Alpine. Jo, můžeš k němu dojít pomaličku, ale... Tak, jo, a máme druhej. Tak, vylezeme ven, nic dalšího. Tamhle byl nějaký loot. Trala. Tral X, ok, dobré. A vyběhneme ven. Tak tady teď možná takový malý doporučení. Já se bojím, že když se to nadám, tak budu mít... No, mám přes 70 váhy. Takže já si sundám tenhle prsten, protože ho de facto nepotřebuju teďko. Jo, vytáhnu luk. A vytáhnu, vylákám si sem tamhle tu paní. Jo, já ji nechci vyloženě u toho stromu. Kde je prostě tuna dalších blbečků. Měli. Tak dáme se tady doleva, tady si sebereme Loretta's Bone, což je do questu, takže potřeba, jo, a tady postupně si budeme vytahovat a opatrně, klidně když se bojí, že jsou dva, tak tam jdi prostě se štítem, jo, ničemu to neuškodí, budeš si jistý s tím, že ti vyjdou HPčka prostě potom a je to na pohodinu. Tady bacha, ty barely vlastně jsou výbušný, takže když do tebe hoděj nějaký bordel, když budeš u toho, tak... Tak je to na škodu. A polutím, co tady jde. Tak, tady dle vlevo bude Soul of Unknown Traveler. Dopobijem ten zbytek. Teď už můžu jít asi v obě. Jak, že přežil? To je právě ono, proto říkám, že ten štít občas vůbec neuškodí. Nemáme ten damage, aby jsme je dávali jakoby úplně na one hit, no, což je obrovská škoda, ale je to tak. Tak, tady máme Estus Shardu. Dopobijeme ten zbytek tady. Blbec. Tak, tady si seberu jeden Ember, tamhle se střelíme mrtvolu, bude tam 9x kukry. Tak, máme jí dole. Můžeš tady takhle oběhnout, oni občas tady hlídkujou, tak to není na škodu. Tady vytáhnou bokem, ale nejsou, takže se dám zase zpátky tady. No, protože tady nám jich pár dole bude pobíhat. Hle, možná oni už i běhli, asi se vším. Tak, dám se tady doleva. Tak, tamhle. Tady zmátím ty mrtvoly dolů, ať na to trošku vidíme. Tak napravo jde takhle označit. Když ho budeš mátit normální zbraní, tak to vůbec není výhodný, takže doporučuju vzít si do ruky rapír. Je to jedno, že máš teď vyšší váhu prostě, jo, ve finále. Protože tady nebudeme nějak rolovat. Můžeš se schovat i za štít. Jo, protože rapír, přesně ji můžeš používat i v momentě, kdy blokuješ. Zároveň blokuješ a zároveň útočíš. Jo. Takže blokuju. Jo, protože bodavá zbraň vlastně probodne jakoby tu klec a dává jí mnohem větší poškození. Teďko vím, že tady v nejbližší době zase nemám, tak se toho zbavím. Ať nemám to, tu vyšší váhu. Carcoal Pine Resin, tady zblouknu druhou mrtvolu. A Alarts of Deserted Corpse. A tady dírou propadnu do podlahy. A seberu si Warrior of Sunlight. V tenhle moment, pokud nemáte žádný trofej, se vám jedna rozťukne na Covenant. Tak. Tady, jo, je hodně těch a de facto je tam cesta dál. My ale tohle nepůjdeme. Jo, je to úplně zbytečný. Není k tomu důvod, takže se vrátíme zpátky nahoru. Protože kdybychom šli touhle cestou, tak po nás bude útočit někdo, koho si nejdřív chceme skámošit. Tak, tady prostě to zase nějak
pobijeme. Worker Garb, to co je mi jedno. Tak, tady máme jeden Titanite Shard. A tady jenom pro ukázku vlastně, ty dva trálové tady stojí u té díry. My jsme teď vlastně opatrovejš od té cestičky, kterou jsem ukazoval předtím. Oni by nám skočili na hřbet, zároveň bychom si neskamarádili jedno důležité NPC, který by nám tady jinak docela kvalitně nakládalo počas naší výpravy, mohutné, epické, což nechceme, takže se vrátíme tady. Jo, o tamhle tu jsme přišli, vrátíme se sem a půjdeme tudma. Že by tam měl být jeden, nevím proč nevyběhl s ním. To je zvláštní, ale je to tak. Tak tady budou dva tak jak... Ah, tady je! To víš, že jo? Oni se probouzejí úplně zvláštně teď. Jo, a tady leží ještě jeden a ten se taky má probudit, přesně tak. Tak, tady budeme mít Lords of Deserted Corps. Jo, a... Tady je jeden takový větší. Ono mu dlouho trvá, než se zpamatuje. Takže docela doporučuji k němu prostě naběhnout a sesekat ho, otevřem si vrata a dál nepůjdem. Jo, jenom jsme si ukázali, jak příště. Dál nepůjdem, necháme to být, možná tohle, co se skočil. Tady je sice item, nechte ho tam teď ležet. Jo, já to tam nechám, protože ho mám po poznámkách dál prostě, takže budeme se tudy ještě budeme procházet. Vrátíme se tady zpátky. A si rozmátíme ty barely a odbijeme tím tady testičku bokem, jo. Ale v ní trošičku opatrně. Paněvadž tady jsou právě všude na střechách tyhle ty chcípáci, jo. Já doporučuji aspoň tohohle jednoho. Rozstřílet, jo. Vždycky vystřelit a zalézt, že on střílí taky. On z nějakého důvodu začal střílet jinam. Jo, aspoň toho jednoho. Já vím, že to je jako progres jako ne zrovna rychlý. A můj aim není taky zrovna přesný. Takže vlastně je otázka, jestli se to nakonec vyplatí, ale... A já věřím tomu, že jo. Jo, jenom tohodle jednoho stačí, ten zbytek už jim si nějak poradíme, tak. Zpátky zbraně do ruky a v tenhle moment doporučuji k tomu bouchnout štít, jo. Ono jich tady pobíhá, je tady dost jich na střechách, všude možně schovaných. Takže, jo, tady jeden se skočí. Jo, vidíš, jak vehementně střílí. Jo, a vidíš, tamhle toho jednoho napravo za šutrem, jo, takže jdu se štítem. Další. Ten se skočil tady ze stromu a teď můžeme jít dát toho nahoře. A pak tady peprve budeme lutit. Mrzák jeden. Tak. Teď se je polutíme pěkně. Tak, Fading Soul. Tady, kde jsme zabili tohodle, tak přeskočíte tady na... Třížku, je tady 6x firebomba. Se vždycky hoděj. Vyběhnete zpátky. Tady vedle budovy je... Flank Shield, to je takový joke štít jenom, jo. Je úplně k hovnu. Tímhle můžete pokecat. On vám jakoby radí, jo. On nemá žádný smysl, tohle NPCčko pro vás. Kromě toho, že vlastně tamhle běhá jeden ten Executioner. Nebo co to je, to není Executioner, to je přesně něco. A on má na sobě tu mříž. Jo, a tohle je jediný, který vám nebude chtít ublížit tady. Jo, a tenhle vám to vlastně jakoby říká, jo. On vám říká, další zmizel. A jako nese jeho mříže, jako klec. A na nás se nevrátí. Takže vstup do
Takže vstup do klece, aby si se stal jeho stínem. Jo, je to takový jako schovaný hodně, tohle ta hláška, ale dalo by se to z toho odvodit. Tak, vyběhneme nahoru. Tady si sebereme dvakrát Homeward Bone. Se skočíme dolů. A jo, a teď když tady kolem něj budu běhat, nebudu na něj útočit, on mě nechá bejt. Jo, není ti prostě jedno. Proběhneme tady. A než do té mrtvoly bouchneš, je potřeba jakoby si stoupnout bokem. Když do ní bouchnu odsaď, tak on spadne dolů. Není to ztracený, jo, ale prostě neměli bychom teď to, co chceme. Jo, takže já si stoupnu tady takhle úplně. Teď se natočím takhle. A budu připravený hned jak do ní bouchnout, mačkat X-ko. Na to, abych vlastně sezbíral loot, jo. Ale ona spadla úplně ideálně. Haha. Tak to se mi povedlo tak jednou ze 10 pokusů, že spadla tady. Ideální. No a teďkon zaběhneme k němu zezadu. Jo, a zmáčneme křížek. A on nás odnese pryč. Tohle je důležitý udělat. Protože dole je pán, který vás nechá připojit se do kovenantů. Který ale ještě v této lokaci zemře. A už byste neměli tu možnost. Jo? Takže je důležitý to udělat. Tenhle krok. Tak přesně tenhle ten pán, který ho tam vidíme v dálce, a takhle to vypadá, kdyby to měl boss bejt podle té kruto přísnýka scény, ale není. Tak asi nás nechá připojit do Covenantu Mount Makers, takže si s ním párkrát pokecáme, dáme Indeed jako volbu, znovu pokecáme, jo, a dá nám Mount Makers, pokecáme dál. A dá nám Homeward Bone. Protože odsaď není jiná cesta než přes tu Homeward Bone. Jo, jinak byste se odsaď nedostali. Tak. Wargod Wooden Shield. A tady jenom tak pro potom, jo. Tady se dá používat takhle. Vertebra Shackle. Což je Covenant item. Ten nejhorší na farmení singlu. Absolutně nejhorší. Tenhle tam, ten pán brzo umře. Je to blbý, neví to, ale dost brzo umře. Tak. Teďkon dáme Homeward Bone a dáme na Bonfire Last Rested At. Tak, teď jsme sice tady zpátky, jo, člověk si říká, že můžeme si nadat, jenom ať je tam hezčí obrázek. Být součástí Warriors of Sunlight. Člověk si říká, že to jo, že jsem tady portnul zbytečně, mohl jsem si to trošku proběhnout. Bude nám to, není to nutný, jo, ale tak co, hele, potrénujem trošičku a budeme mít nějakou tu runku navíc. No, takže jenom tu krátkou cestičku tady vybijem. Těch pár enemáků, protože u toho stromu už se o to nemusíme zajímat. Tak. To jsme měli. Jo, tady teď už tuhle paní nebudu vytahovat, já si myslím, že ona se mě nevšimne. Stačí to proběhnout takhle po pravý straně, protože my jdeme na ten most tady. Jo, vidíš, že ji nezajímáme, jo, dokáž prostě to. Tak, jdeme na ten most. A teď už správně vychází oba dva dohromady, nevím, proč předtím nešli. Ten zadní hází molotov, pozor na něj. Aspoň, že jsme... Přesněji, farbombu jsem chtěl říci. Aspoň, že jsme měli ten zvednutý štít, ten správný moment. Tak. Doběhneme dál. Jo,
Zabijeme dva vidláky. Nervózní. Polutujeme a máme vidle. Můžeme být taky vidlák. Jo, tady zas spadne ten jeden malej. Takže k němu tam rovno doběhnou, ty mu trvá, než se splátuje, ty ho hned můžeš poflákat, když by se strefil do něj a ne do zdi, bylo by to lepší. Jo, a teď jak tady vylezem, tak zase jeden se skočí dolů. Ne? Neseskočí tentokrát, jo, jo, jenom mu to trvá, blbečkovi. Tak. Tady si teď konečně sebereme ten štít, co jsem na něj předtím odvolával, Caduceus Round Shield. Tak, tady máš víc možností, jak to vzít. Když poběžíš tady přes náměstí, tak je tam všude, ty barely jsou výbušný a tam ty nahoře pánové po tobě rádi házejí bomby. Což samou o sobě v té kombinaci už zní pěkně na hovno. Jo, takže my uděláme to, že se rozběhneme a tady se skočíme dolů. To nám se slouží pro dvě věci. On je tady totiž zároveň pěkně jeden Titanite Shard, proběhneme tamhle dolů. A portneme do města. Já se použiju tady všechny ty malé souly, co jsem nazbíral. Nepoužívejte souly z bossů. Byla by to škoda. Na tenhle účel. Nebo na tyhle účely obecně, jo, pro level a tak dál. Je to škoda. Tady máme ještě jednu velkou. Tak. Zkontrolujeme si. Já udělám to, že dojdu koupit to kouzlo, který jsem předtím neměl. To znamená... To znamená ten Soul Greatsword za 5000 a ještě tady mám teď v plánu nakoupit další věc. To znamená Soul Greatsword 5000 pryč. Je to bohužel blbý, já vím, že by se to možná víc hodilo jakoby na to a Heavy Soul Arrow mám na něj. Jo, za 2000, ten jsem tady měl naplánovaný. Tak, zkontrolujeme, jestli máme na nějaký upgradeíky. Nám jako 200 není zrovna světoborný, ale určitě máme nějaký Estus Shard upgrade. No já byl jedinej a možná máme na upgrade zbraně. Potřebujeme 6 shard, ne počkej, potřebujeme 3 nebo 6, ne 6 potřebujeme. 6 potřebujeme. Já něco zkusím, myslím, že jsem hloupej. Počkej, to je jednoduchý toho zkoušet. Jasně, jo, potřebujeme 6, máme 3, takže upgrade dát nemůžem. A to by byla půlka týdne lokace, dámy a pánové. Pro tuhle epizodku tak nějak vesměs. Uděláme ještě jednu věc. Aby nám to tak nějak hezky vycházelo. Tam to bude náročný, portneme na Cliff Underside. Ještě si pošleme jedno NPC domů a pak teprve se vrátíme a ukončíme tuhle epizodku a budeme pokračovat v té další. Tak, nahoru, jo, tady vlastně je ten bonfire, na který jsme portli. Vydáte se tady takhle nahoru. Vyběhnete sem. Zabijete tyhle ty dva mrzáky tady. Já to miluju. Tak. A tady zabijeme tohohle jednoho. Dobrý by bylo nespadnout, jo. Zaběhneme sem, vezmeme hand axe.
A tady si pokecáme s Kornixem. Aha, unkindled, are we? Welcome, I am a crow. But here... A párkrát a dáme mu Ask to Learn Pyromancy. Čau čau Bojabezo, ahoj. A on odportí k nám domů, jo. Je to zvláštní, já vím, jo, oni jsou tady vždycky uvězněný a ty musíš říct, nemusíš být uvězněný, můžeš odejít a on se sám dokáže odportit, ale už to tak je. Tak, to by se měli Kornixe, tady teď se skáčeme dolů. Jo, už tady nemáme žádný, co by po nás házeli bomby, což je to nejlepší, co může být. No a tady s tímhletím pánem bude takový složitější. Jo, on dokáže být docela jako silnej a docela rychlej. Ze zadu mu nedáš backstep, protože má na zádech tu dřevěnou lať, nebo co to je. A nějak to nefunguje. Jo, tak tady vyběhne, vezmem si Large Soul of Unknown Traveler a tamhle dolů si vezmeme Fire Clutch Ring. A epizodka má 31 minutek, ideální čas, takže teď tady zaparkuju zpátky do toho bonfireu. Budeme tady mít toho jednoho pod náma resetnutýho, jo, tak basur na něj, můžeš mu dát plunging hned rovnou, tím to vyřešíš. Zaparkuju do toho bonfireu a od něj začneme tu další epizodku s druhou půlkou Undead Settlementu. Já vám děkuju za sledování, mějte se krásně a uvidíme se u toho dalšího videa ze 100% Dark Souls průchodu. Pokud se ti video líbí, dej zvoneček, odběr a tak dál, říkám to sporadicky, protože to nesnáším. Teď jsem nevěděl, jak to ukončit, tak jsem to ukončil tímhle kokotinstvím. Já vám děkuju, mějte se krásně a nashledanou.